48. A v tom 40. 46. Jo. 41. A 2. 2. 2. Pane, budete dva úkroky doprava. 46. Přichlaste jedna, prosím. Absentáž. Dvojitý bicep přepřed, prosím. Neblbáš se. Děkuji. Široký svaz zády, prosím. Lat spread. Děkuji. Hrudník z boku, volná strana. Side chest. Děkuji. 40, prosím. Side tricep. Děkuji. Zády k porotě, široký slova zádomí. Lat spread. Děkuji. Dvojitý bicep ze zadu. Double bicep. Děkuji. Čele k porotě, mas muscular. Face to judges, mas muscular. Děkuji. Zařaďte se, prosím. Thank you.